20. K20 K20 atmosféra. Koukala jsem se jenom dopředu, viděla jsem, jak je běžil, jak rakety, prostě nepopřátelný pocit, tak chci se vyplakat, prosím vás, mě nepočte. Děkujeme za rozhovor. Stronice, váš názor na dnešní běh? To se nedalo postřehnout. To není ani názor, jak to bylo rychlý. Škany, rychlejší proudečky. Slečna Dvořáková, nemám síly. Čím si myslíte, že to rapidní zlepšení formy v této sezóně je? Protože chlastáme! Jo! Vyrovnali jsme totiž totálně hladinu nervozity. S hladinou alkoholu. Hladinou alkoholu a alkohol prostě běhá, že jo? Soustředění tomu vypomohlo.